Neděle. Mám pocit, že jsem ji nikdy úplně nepoznal. To nepoznáš nikoho. Přišla jsem vám jenom říct, abyste mě muže už nechali na pokoji. Prokope! Šel do zahrady. Znáte Josefa Skoupu? Asistenta Veroniky Millerové. Našli jsme u něj vaši vizitku. Dáma a král. Premiérový díl v neděli večer na Nově.